3, 2, 1, 151, pravá 5, 122, levá 5 minus kužel, 120, levá 3 minus, 50, pravá 5 plus 2 delčí, 120, levá 6 za kužel, 50, pravá 6 kužel, popov, 120, tam trojku potom musím, levá 5 za kužel, 100, pravá 3 rovně, hned levá 2 středem váže, pravá 5 pravý, 50, prvda levá 6 minus delší, utáhne 6 plus, 50, levá 6 středem úzká moc, váže pravá 7 plus kužel, 103 oči, obov, pravá 5 kužel, 40, no. Levá 3, 40, levá 6 minus kužel, sorry, 40, pravá 7 výjezd kužel, 30, levá 5 minus, 72 do cíle, levá 3 delší utáhne. Dobrý.